schovali sem takhle do koutku, aby mikrofon na kameře všechno zvládal, tak doufáme, že to bude k něčemu platný. My jsme dneska viděli celou řadu prezentací a převáděček. Viděli jsme v průběhu Crysis 3 a hru se světlem. Viděli jsme Oculus Rift, který nějakým způsobem přímo testoval. Měli jsme možnost koupit se na nějaký koncept casual záležitostí, ale i technické věci, na které se soustředil právě tady Michal. Já jsem měl prezentaci Nintendo, Sony a Double Fine. A jak říkám, byly tam věci spíše technického rázu, co znamená vylepšené animace, vylepšená grafika her a také vylepšené fyzikální hry. Došlo tady taky k jednomu odhalení a to souvisí s Nintendo. To je pravda, na Nintendo už nemusíte vyvíjet pouze v klasických programovacích jazycích, ale můžete už nyní vyvíjet pomocí Nintendo Web Framework i v JavaScriptu, aby to bylo pětce. My jsme vás dneska zásobovali celou řadou článků, ať už kluci v České republice, nebo my tady přímo z místa využívali jsme k tomu press centrum, který je tady. To press centrum, Michale, můžeme se shodnout pro tom, že je taková velmi příjemná místnost, taková novinářská podla. Takový bonus, je tam spousta jídla, spousta pití a všechno je to zadarmo. Pro vás to zadarmo není, protože vy se tam dostanete, což je pro vás škoda.